Strana 38, cvičení 2, přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte do sešitu tak, co pak budeme rýsovat v úloze A. Narýsujte úsečky AB a CD tak, aby platilo. Délka úsečky AB rovná se 7 cm, délka úsečky CD rovná se 5 cm. Úsečky graficky odečtěte, tak čím pak začínáme náčrtkem, abychom si ukázali, co se po nás vůbec chce. Tak nejdřív ty dvě úsečky AB. Tak, je to náčrtek od ruky 7 cm, CD úsečka 5 cm, tak to musí být kratší, CD 5 cm, tak a úsečky graficky odečtěte, takže nejdříve přímka, nějaký počáteční bod X, nyní přeneseme délku úsečky AB, čili tady nám vznikne bod Y a teďka graficky odečtěte. To znamená, že délku úsečky CD nebudeme nanášet za, to by byl součet, ale jako by se vrátíme od bodu Y dozadu k počátku, takže tady přeneseme délku úsečky CD a získáme bod Z a úsečka XZ je grafickým rozdílem těch dvou úseček. Tak, konstrukce, konstrukce. Čímže to začínáme, vezmeme si pravítko a rýsujeme. Nejdříve úsečka AB, takže krajní bod A, přikládám 0, 7 cm, pěkně dlouhá úsečka. Tak, B. Krajní bod B. Jo. A teďka druhá úsečka CD. Takže krajní bod C. A měříme 5 cm. Druhý krajní bod D. Tak. A teď ten grafický rozdíl. Takže přímku přímka P a kružítkem budeme přenášet. Tak jo, ještě bych zapomněl ten krajní bod. Krajní bod X, abych měl přenášet odkud. Tak, do kružítka vezmeme délku úsečky AB. No, pěkně roztáhnout. Tak, tak. Přeneseme, zapíchneme do bodu X a část kružnice získali jsme bod y. Tak, a teďka ten rozdíl. Čili do kružítka vezmeme délku úsečky cd. Tak. Ale teď pozor. Nebudeme ji přenášet za zpětně, čili tady. Tak. A získali jsme bod Z. No a teďka zápis. Délka úsečky XZ je grafickým rozdílem úseček AB, délky úsečky AB, minus délka úsečky CD. Tak, no a teď se měřením přesvědčíme, jak jsem byl úspěšný. 7 cm minus 5 cm rovná se 2 cm. Skvělý. Takže puste se do práce a doufám, že budete stejně úspěšní jako já.